Tak Aničko, my se tady potkáváme na tiskovce ke koncertu největších hitů Karla Gotta, přičemž ty se teďka procházíš poměrně náročným obdobím. Tak co pro tebe teď znamená ta hudba? Pomáhá ti přijít na jiné myšlenky? Myslím, že hudba pro mě znamená, ať už v náročném období, tak i normálním období, radost ze života a něco, čím dokážu co nejlíp komunikovat s publikem a co mě dělá osobně šťastnou. Vrátím se teďka ke koncertu v Lucerně, který máš za sebou ještě. Jak jsi to užila, jaké to bylo? Bylo to skvělý. Já jsem vůbec nečekala takový reakce a hlavně, že přijde tolik lidí a že z toho všeho bude takováhle energie, protože to bylo strašně nabíjející a byla to pro nás kapelu taková fakt první velká show, kdy jsme si snad i řekli, že jo, asi to dokážem a bylo by hrozně hezký to ještě někdy zažít samozřejmě znova, ale to první, to pro nás bude asi jako na do smrti prostě v nás jako taková obrovská vzpomínka, krásná. A s jakými reakcemi se setkala především na ten koncert? Díky bohu, zatím jenom s pozitivníma, doufám, že měsíc po koncertě nepřijde nějaká šílená hanlivá kritika. A jestli, tak budu ráda, když to bude od člověka, který se v tom pohybuje a který ví, co říká, nebude to jenom od někoho, kdo prostě vlastně moc neví, co za tím vším stojí práce. Takže i na takovou se těším. Samozřejmě já jsem si vědoma všech mínusů, který ten večer měl, všech mých chyb, který jsem ten večer udělala. Za některý se úplně stydím, jakože jsem třeba zapomněla představit, kdo hrál na smyčce a podobně, ale to mě už celý ten kvartet několikrát ujišťoval, že to nemám vůbec řešit, že prostě jsou zvyklí hrát jako doprovod a ne jako ti, co se mají představovat, ale mě to bylo hrozně líto. Takže třeba takovýhle mínusy a potom samozřejmě já jsem hrozně vůči sobě kritická, takže vždycky najdu jako spoustu věcí, které bych udělala stokrát líp, ale myslím si, že na to, v jakém jsme byli rozpoložení a se všema okolnostma kolem jsme do toho dali fakt 300% a ti, co tam byli, tak si to snad užili. Ty jsi tam právě představovala to svoje nové album Osudová. V čem si myslíš, že je to album třeba jiné od té tvé předešlé tvorby? Je určitě víc odvážný, si myslím. Lehce alternativnější, asi si troufnu říct. Zároveň ale se snažíme furt držet toho, aby jsme furt nevybočovali z toho žánru, ve kterém jsme si přece jenom řekli, že chceme dělat. A právě ta kombinace všech tady těch věcí si myslím, že je docela zajímavá. A hlavně je to fakt, jsou to fakt písničky, které jsme, ať už já sama, tak i s pomocí ostatních psali na základě fakt niterních prožitků a nějakého jako fakt nějaký hloubky a mých osobních zkušeností a nechtěli jsme chodit do žádných jiných příběhů ostatních. Prostě je to fakt celý jako taková moje čítanka mojí duše, nevím, jak to nazvat. Takže do těch textů se jako otisklo poměrně hodně to, čím si teďka procházím. Tím, co si teďka procházím, tam moc není, protože jsem to psala v období, který bylo vlastně mimo nějakou nemoc a podobně, takže to tam vůbec vlastně není. Ale jsou tam určitě nějaký heartbreaky a jsou tam různý, jako máme tam i písničku, kde si tak jako zanadávám na způsob žití tady toho světa a podobně. Máme tam písničku o strachu z rodičovství, kterou jsme napsali společně s Danem Holím. A pak je tam samozřejmě i písnička Osudová, která celý to album vlastně shrnuje do jednoho songu. A jak vůbec teďka zvládáš to koncertování? Musí to být extrémně náročné, což je strašně inspirativní pro všechny. Jak to jde zvládat dohromady? Já, tak jak už jsem říkala na začátku, tak pro mě ta hudba byla vždycky lék a myslím si celkově, že hudba je lék. Takže mít tu možnost mít jak za práci něco, kde se člověk léčí vlastně uměním je strašně krásný a pro mě hrozně důležitý a na každý další koncert se těším, řekla bych i stokrát víc než předtím, ale tak to určitě není, protože jsem vždycky se na každý koncert těšila, ale teďka je to takový, mám pocit, že jsme na sebe víc
napojený s publikem. Možná je to kvůli tomu, že oni si říkají, aha, tak co předvede, když má nějaký trápení, ale cítím tu podporu jejich a cítím to, že tam můžu před nima být úplně nepopsaná a nahá, prostě taková, jaká jsem. Ty jsi právě poměrně otevřená, jako ať už je to jakékoliv téma. Myslíš si, že jsi inspirací pro ty lidi, vnímáš to i tak? Ne, to bych asi takhle úplně neřekla. Ráda bych pro ně byla třeba nějakým průvodcem nějakého těžšího období a toho, že se dá všechno zvládnout, když si řekneme, že se to dá zvládnout. Ale i tak to nechci říct, protože vím, že je spoustu lidí, kteří si řekli, že zvládnou nepřízně osudu, tak bohužel nezvládli. Takže je to strašně tenkej let se v těch věcech nějakým způsobem pohybovat a mluvit o nich. Ale i kdyby byl jeden člověk, kterýmu by to nějakým způsobem pomohlo, tak budu ráda, když ten příběh se mnou bude prostě sdílet. No. A co tě kromě hudby tak dokáže rozveselit, udržet nad vodou? Určitě moje zvířata doma. Dva kocouři a pejsek. To jsou moje každodenní dávky radosti. Kamarádi, teďka jsme spolu byli na chalupě, tak to bylo taky velmi nabíjející. Říkala, že tam bylo asi minus 5 stupňů v tom baráku, ale i tak to bylo super. A tvorba, no. Snažím se zase co nejvíc tvořit, ať už psát písničky, anebo teďka máme takový nový projekt, který dávám, teď už začínám dávat docela dost rychle dohromady, který se vůbec netýká zpívání, ani hraní, ani ničeho jiného. Ale je to něco, co asi půjde do světa až v momentě, kdy to bude hotový, abych měla co největší jistotu v tom, že jsme udělali dobrou práci a měli jsme to v klidu, prostě pod pokličkou, dokud to nebude ready.